Zdá lidi, je ve znovu nového videa, kámo. A tohle video bude jakoby taková recenze. Prostě jak víte, tak prostě jakoby nosím jakoby obecně značky Canis. To je jakoby obchod s prostým oblečením, tak mi napadlo, že udělal takovou malou recenzi, že třeba prostě udělal parkour třeba. Prostě, jak by se v tom hýbalo a tak třeba, prostě. Tak, jdeme na to. Takže teď, zkusím přeskočit tady tohle, kámo, tady mám své pracovní boty. Krati asi, vole, a tričko. A hodiny. Dobrá, takže 3-2 na teď, vole. Píča se rozmrl. Kurva! No. To nebylo tak hrozný, ty vole. Hrozně jsem se mal rozbil hubu, ale boty drží. Boty drží, je to kvalitní. Dobrá, takže bych šel na další. Takže teď jsem u dalšího jakoby, překážky a teď ho zkusím skočit dolů. Prdele. A to trošku bolelo, ale nebylo to tak hrozný. Kurma, jaký bordel v botě, piče. Takže teď bych se zkusil si běhnout jakoby tam ten kopeček dolů. Takže jedeme na to. Takže teď jsem tu vyšel a teď zkusím se běhnout. Takže jdeme na to. Kurva. Ok, to jsem, ještě úplně dole. No, se běh. To ty drží. A ani hubu jsem se nerozbil, takže za mě jako bych řekl, že asi oni robí ty vole. No takže tím bych tu jakoby malou recenzi zakončil a uvidíme se příště u nějakého dalšího videa, takže zdar.